Takže čau lidi, vítám vás u dnešního mého prvního videjka, spíš jakoby u videjka, kde se vám představím. Jsem novej totiž na YouTube. Možná mě znáte od YouTubera s jménem Chobisáček 0. Od tohohle YouTubera. Možná ho znáte, ne? Tohle. A dneska bych se vám chtěl představit. Ne představit, ale třeba říct, co budu hrát za hry. Budu hrát hry Roblox a Minecraft. No možná vidíte, že zrovna hraju Pet Simulator 99, takže asi už víte, že to budu hrát Roblox. A prosím dávejte lajky mimochodem a odbírejte, za to budu nejvíc rád lidi. A tak asi tohle by bylo pro dnešní videjka všechno, tak zatím ahoj!